Zbalím. Zbalíš? Jedeme? Jedeme. Dneska byl plán původně, že uděláme takovou jako tour domem. Akorát nám to zabydlování, přátelé, nějak jako trvá díl, než jsme čekali, ne? No, protože tady se nedá v tom teplu moc pracovat. Přesně. Pochopte to, prostě tady se nedá pracovat vůbec. Takže místo, aby jsme tady dávali dům do pořádku, tak jsme si řekli, kašlem na to, jedem si to pořádně užít, ne? No. Takže zabalíme auto, pořádně nabolíme tady to kufřisko, vyrazíme jako na nějakou pláž. A po cestě se podíváme na nějakou něco jako přehradu. Prostě jdem se podívat na nějakou pláž a po cestě uvidíme, jestli je něco zajímavého. Takhle vypadá náš kufr na jednu noc, že jdeme na pláž. My totiž jako si říkáme, že bychom vyrazili někde s autem, že? Tak třeba jako na týden za nějakým dobrodružstvím. A jestli tohle je náš jeden den, jedna noc na pláži... Ne, počkej, ty věci, co tady máme, tak jako ty musíš mít vždycky a prostě ty se ti jako neznásobějí. Co se ti znásobí je oblečení. No a nemáme tam lednici žádnou. A nemáme lednici. Takže asi budeme muset ještě jako jet asi dvěma autama, ne? No ne, spacáky zabalíme nahoru a tam bude místo. Kuby, zaparkuj to svou, tu svoji káru, jedem. No. Hezky. Tak, teď už to klapne. Pojď, už konečně. Jo, já konečně. Tak to říká, že tady je velmi nebezpečná silnice. No. A že tam to můžou používat jenom oprávněné osoby. Ježiši. Tam asi nepojedem, že? Přátelé, jsme se chtěli cítit dobrodružně. Tak jsem si říkal, hele, vemem ty divočáky na takový menší offroad. Přesně tady stihli trošičku ztratit, tam někde dole v údolí. Prostě tady jako mapy moc nefungují, protože to, co je čára na mapě, tak neodpovídá tomu, po čem jako jedete. Jsme dorazili k takovýhle značce, takže hele, ta přehrada asi nebude, nebo já vůbec nevím, jak tam dostat, jako. Třeba taky ne. Tady, když dáte normálně mapu, když dáte Google mapy, že chcete k ní jako dojet, tak vás to navede tam, kam to dovedlo nás. Normálně jsme přijeli, prostě jsme přijeli někomu před barák, ne? Jako, nepochopíte to, jste úplně prostě v nikde, jako jo. To je prostě, tady vidíte všude ty kopečky, že? Prostě jste nikde a najednou prostě vyjedete po takovém kopečku a najednou stojíte U někoho doma v podstatě si říkáte, ježišmarja, kde to jsem prostě. A samozřejmě to nešlo projet, protože tam měl nějakou bránu, jako za tím domem měl bránu, kde vlastně měla vést ta silnice, že? Tak dobrodružství tady asi končí naši offroadový, aspoň jsme to stihli trošku zacákat ty kola, takže to vypadá, že by i někdo mohl říct, že jsme byli dobrodružní, že? Teď jdem k moři, jo? A teď jdeme teda k moři, jo? Veru je šťastná, že? Je? Veru nechtěla offroadit. Nechceš? Ne. Máš takovou romantickou kuchyň, koukám, Veru. No, to mám novou. Že? Fajnový. No, tak nebyli jsme schopni si prostě užít dobrodružství na nějakým jako offroadovým trailu, tak jsme si aspoň řekli, že si dáme oběd pod dálnicí. Samozřejmě na cestě zpátky z toho trailu, že jo? Protože čas oběda a prostě prázdný pupky, to nedělá nikdy dobrotu. Možná až pojedem příště, abychom se měli radši nasnídat. Že? Protože ten člověk nikdy neví. Ať vydržíme prostě. Jak to dopadne. Kor se mnou, že? Když plánuju. No. Tak co máme dneska na obídek, co? Eru, za dobrotu. Dneska bude šumka. Chleba se šumkou. Co? A se sýrem. A večer bude, ne? Michelinská hvězdička. No. Co? No s tou lednicí, co máme, že jo? Ono to bude jednoduše. Přesně. Dobrý, ne? Takový výhled je tady. Tak Veru, co? Dobrý, ne? Ne. Hledáme zrovna pláž nějakou pro nás. A Veru se jako nelíbí tato pláž z nějakého důvodu.
co? Já chci normální pláž. To ti přijde nenormální? Asi to není úplně pláž, jako pláž, no. Je tady ale spousta míst po té cestě, kde jeden tady. Je tady strašně, strašně hodně míst, kde se dá takhle prostě zajet normálně jako k vodě. A prostě můžete tady prostě zakempit nějak, no. Akorát to neodpovídá rodinným jako představám. Nic? Nic, tady určitě nebudem. Jedem, jo? Já jsem nejvíc líbil tam na začátku, jak tam bylo těch hodně aut, tam se mi líbilo. Jo? To nejlepší nás čeká nakonec, uvidíš. Říkal, že čím víc budem na sever, že to bude lepší a lepší, čím víc na sever, je to horší a horší. Jo, uvidíš, uvidíš. Jo. Tak ani tady veru? Ne. Takže jsme takový hezký spot, přímo na pláži, krásná pláž, ale prej to tady smrdí. No jako, je to trošičku špinavý. No jo, no, tak jdeme zkusit ještě jeden spot, ale přátelé, to už je jako poslední spot. Uvidíme, mě tady trošku smrdí. Jako sorry, ale... Tak jedem. Tak nakonec změna plánu, přátelé. Nejsme na divoký pláži. Jenom pro nás, ale jsme na takový jako veřejný pláži, ne? Já si myslím, že to je krásná divoká prostě pláž, je tady přirozené. Tak jako je pravda, že tady skoro nikdo není, ale už je to taková pláž prostě tady jako u takového malého města. To je pravda. Nic. Ale jako je to tady pěkný, nesmrdí to tady a je tady prostě jako normální písek, děti můžou do vody, super. Nicméně, dneska to bude napínavý, protože jsme se tady vůbec dostali, jsme museli přejet kus po pláži. A pak je tady takový parkoviště, kde normálně se parkují ta tady kameny. Takže evidentně na místě, kde jsme, tak se úplně jako běžně neparkuje. Tak jsme se ptali jako skoro místních, anglicky mluvících Anglánů, jestli se tady může parkovat. Oni říkali, hele, zakázaný to není, značky tu nejsou, tak to riskněte, že? Tak nejhorším se přestěhujeme tam k ním. No. Co nejhoršího se může stát, že? Nic. Že nás maximálně nás vykopnou, řeknou nám, že jsme... Že tady ne. Že tady ne, že tady nemáme co dělat. Tak už zabydlí, no, přátelé. A zrovna tady jako děláme takový sásky, jestli to dneska dopadne, nebo to nedopadne, že? Veru tvrdě za svým, v pohodě úplně, totálně v pohodě. A já mám takový jako špatný pocit v žaludku a říkám si... Pavel se nemůže ani převlízt do plavek, protože pořád přemýšlí, jestli nebude muset to tady uklidit a vody. Přesně. Slyším, jak jde auto, už říkám, a už pro nás jedou. Už pro nás jedou. Jdeme prostě si sednout. A zabásnou prostě. A já už nás tady vidím v listopadu, jak bude to, přesně. Jak bude sluníčko, my tady budeme takhle sedět a tady děti budou pobíhat. Přesně, prosinec, Veru už tady dostahuje markízy, pije pivka a sluníčku. To je náš spot. Možno, uvidíme jak dlouho. Budem to zamykat, Veru? Já bych to jenom zavřel, nebo možná ani ne, co myslíš? Tak já nevím, kam půjdeme, jestli půjdeme za. Jenom tady na tu zítku půjdeme. Jestli půjdem. Na to uvidíme, tak jako... Uvidíme, tak jdem. Tady sedíme celý den jak pecky u auta na pláži, tak jsme si říkali, hele, musíme vyrazit. Máme přímo vedle auta takovýhle malý kopeček, aspoň pár schodů. Po něco ne, nesedíme tady úplně jakože, že vůbec nic. Hele, koukej pod nohy, nebo se skutálíš dolů, ty brndo. Tak z dobrodružného výletu a lazítka a schody se ukázalo, že to je
soukromý pozemek. Soukromý pozemek, že? Ale tam ty lidi tam taky byli. Což náš samozřejmě nemůžu zastavit. Tak jdem. Někdo si tady udělal takovouhle oázu pěknou, samý palmy vysazený. Zajímavá zahrada, ne? Co říkáte? A jinak to pobřeží tady je fakt jako pěkný. Pláže takový jako divoký, ale no, je to tady takový míň jako turistický, bych řekl. Pěkný, hezký. Sportovní aktivita za náma. 4 kroky a zpět. Přesně, 4 kroky a zpět, no. Není ale... kam dál. Co tady, že? Ještě můžeme vylíst tady na ty kameny, co? Třeba si zlomit nohu a tak, aby to bylo malinko dobrodružnější dneska. No. Když už nám nevyšlo pár těch dobrodružství. Já tam asi stejně půjdu vyškrát rovno kouknout. Jo, okay. Ať to vidím z vrchu. Máme za michelinskou večeři dneska, Veru. Ty jsi to vyli s tuňákem. A, hezky. Už to spadne tak rychle od toho. Já? Přátelé, tomu normálně nebudete věřit. Prostě na té pláži, když to tady sledujete v průběhu celého odpoledne, tak se střídají takový různý skupiny jako Španělů, že? Jedni jsou tady třeba od 12 do 3 do 4, pak to zabalej. Ale pak jsou jiní, kteří tady přijdou, o 6:30 si přijdou s židličkama, přijdou na pláž, ne? A to jsou Španěle, že jo? Ty vylejzají, když začne být trošku normální počasí. To je prostě čas už pomalu jako do postele za chvíli, ne? V Čechách, rozumíš? Jako ne, že po 6:30 přijdete na pláž. To je pravda. To je boží. Co, vypráno? Vypráno, no. Vypráno v moři, jo? Kam to pověsím, asi tamhle na to. Hele, Veru, zůstáváme tady, anebo se stěhujeme se tam? Jo? Já bych zavolala Markýzu, dostáhneme stan, děti můžou i nahoru, jak klik. Tak breaking news, přátelé. Počkej, my jsme přijeli od tamtud, tak tam žádná cedule samozřejmě není. Ale teď jsem tady našla popelnici a tam je velká cedule. Prohibido camping. A já, aha. A my si říkáme, proč ty lidi tak na nás jako divně koukají? My jsme teda pěkní hulváti, že? Že to asi neotočíme, ale jdeme tam, ne? Jdeme tam stoprocentně. Když jsou jako, když je jasně cedule, tak to jako nechcem dělat. Jsme pěkný hulváti. No, Ježiš, no. Pojďte zabalit, už to mám špatný pocit. Jo, a jdeme. Když to víš, tak je to hnedka něco jiného, že?
Dobré ráno. Dobré ráno. Tak to už jdeš z našeho pětihvězdičkovýho stanu z Češního. Slyšel jsi, jak to v noci hrozně bouřilo to moře? Hodně, že? Až moc, ne? Jo, jo, jo. Jakože to bylo, já jsem se bála, že nám snad se vlítnou to moře až do stanu. Jinak noc teda byla, jako když byste chtěli spát na diskotéce, protože moře sice krásný, jako šumí to hezky, všechno dobrý, ale jak jsou tady kameny, že jaký útesy, tak to prostě naráží do těch útesů. Takže prostě takovej rambajs, no prostě jako kdybyste chtěli spát na diskotéce. Jako, jde to, ale budete párkrát zhůru za noc teda, no. Co na sluníčku, že horko, že? Už nejde. Už se to nedá vydržet? 8:45 a už se to nedá vydržet. To chce nějaký stín. Jo, jo, jo. Jak to říkáš, Veru? Dobrý výjezd, víkendovej. Tak tady by se dalo přijet i s obytkou, že jo, když tady cestujete po Španělsku. To je pravda, to je pravda. Já se musím se podívat, jestli to na Park for Night označený. A jestli ne, tak bychom mohli dát, že, spod. Protože tady to není vůbec špatný, přátelé. I s velkou obytkou by to šlo tady. To stoprocentně. No. Jen neparkujte tam, kde jsme parkovali včera my. Protože to byste byli pěkný hulváti teda. Že? Tak my to, tam fajn. My to pobalíme, necháme děti se ještě ušpinit samozřejmě a vyrážíme domů, ne?